Ahoj, já jsem na dovolení v Turecku a jsem v hotelu jaký to je hotel? Sidera, nevím. Teď vám ukážu náš pokoj. Je fakt krásný. Tak, tady jsou dveře takové, to, na chodbu takové. Jo, a kdyby něco, tady ten hotel má 5 hvězdiček. Tak, tady koupelna, tady sem, sprcha, se můžu to a tady, tak tady kolečkem se natočím a tady můžeme koukat do postýlek. Tak, šupity, tak. Potom tady máme postel, to je pro mámu a tátu, tady. Ne, tady je pro mě postel. Tady máme nějakou skřínku. Aha, tak lednici. A potom na balkóně, tam to je nejlepší. Takže balkón vypadá takto. Tady nevím, co je, tady je druhý pokoj. Se můžeme i rozsvítit tady. A tak tam to světlo asi nefunguje. Tady máme vanu, to je to nejlepší, tam dneska půjdu. Akorát, že v plavkách, protože tady si vidíme na vedlejší pokoj. No a pak tady máme normálně tady. A potom tady máme klouzačky, takhle bazén a takhle klouzačky. Takže fakt super. Toto mě mega potěšilo, protože my jsme byli v jiném hotelu, tam v 5hvězdičkovém, ale vůbec to tam nebylo dobrý. Tam bude bydlet moje kamarádka, nebo spíš ségra, nevlastní ségra. Je to tam takový černý, tady to je bílý, takový moderní. No a na internetu je, že mají špatné vlastnosti, že třeba tam třeba ten, já nevím, z recepce je pán, že prostě je to nepříjemný prostě. A nám taky vyhuboval, že stojíme v autě špatně na špatném místě, že nejsme zaparkovaní. Takže ahoj!